Drazí bratři a sestry, vítám vás u dnešních slov naděje a dnes by jsem se s vámi chtěl podělit veršem z Jana 8. kapitoly. Poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. Možná jste si už někdy všimli, ale lidé velice rádi mají svobodu. Mají rádi natolik, že si připomínají to, kdy tu svobodu získali. Například, když se bavíte s člověkem, který porazil nějakou závislost, velice rád vám řekne, že už je to tolik a tolik let od doby, kdy se stal svobodným. A když se podíváme taky do našich kalendářů, pak tam vidíme různá data, které nám připomínají svobodu. Například v neděli jsme si připomínali 17. listopad, tedy svobodu od totality, svobodu od komunismu. Připomínali jsme si svátek demokracie. 11. listopadu zde ve Varšavě v Polsku jste mohli vidět lidi, kteří nosili podobné šály, jako mám dnes na sobě já. A je to z toho důvodu, že oni zase slavili nezávislost Polska. Slavili svobodu. Svoboda je propojena s naším životem, je propojena s našimi touhami. V dnešním textu jsme také něco slyšeli o svobodě. Konkrétně Pán Ježíš Kristus říká, že ten, kdo pozná pravdu, pravda jej učiní svobodným. Mohli bychom se tak nad tím zamyslet, co je pravda? A je to taková opravdu filozofická otázka. Co je pravdou? Obzvlášť v dnešní době, která se označuje jako doba postfaktická, nebo taky doba, která je už za faktem, která je za pravdou. Ale v Bibli zase vidíme spíš otázku, kdo je pravdou. A není náhodou, že vlastně o pár kapitol později v Janově evangelium vidíme Ježíšovo prohlášení. Já jsem cesta, pravda i život. Nikdo nemůže přijít k Otci jinak než skrze mne. Pan Ježíš Kristus odpovídá na naši otázku. On je pravdou. A kdo pozná Ježíše Krista, poznal pravdu. A kdo poznal pravdu Ježíše Krista, ten je svobodným člověkem. Ježíš Kristus totiž zemřel za nás na kříži. Ale od čeho je vlastně tato svoboda? Je to svoboda od hříchu, je to svoboda od věčné smrti. Je to svoboda od nároku ďábla na nás. Každý, kdo poznal pravdu, kdo uvěřil Ježíši Kristu, kdo byl jim přijat, ten poznal pravdu, ten žije ve svobodě a na toho si nárok dělá Pán Bůh. Je to veliká láska, je to veliká laskavost, veliká milost, kterou můžeme prožívat tím, že jsme byli poznáni Kristem, že jsme v něj uvěřili v to, že nás zachránil. A proto vás nabadám, aby i každý vaším dnem byl oslavou svobody. Ať to není jenom neděle, která samozřejmě je oslavou svobody. Je to oslavou toho, že Kristus za nás zemřel a vstal z mrtvých a daroval nám věčný život. Ať je tím každý den. Mějte datum, kdy vy jste poznali svobodu. Mějte datum, které budete slavit každý rok, které vám bude připomínat velikou Boží lásku, kterou jste mohli zažít právě díky Ježíši Kristu. Pro mnohé to jsou dny, kdy oni uvěřili Kristu, pro jiné to jsou dny jejich křtu. A velice se mi líbí ten nápad, který mi sdílal jeden můj kamarád. On slaví své druhé narozeniny jako den, kdy byl pokřtěn. Přeji vám krásný týden, přeji vám požehnaný týden. Milost Boží ať je s vámi, prožívejte svobodu, poznejte pravdu. Ježíš Kristus je pravdou a chci, abyste to věděli. Amen.